Všechno kolem se začíná rozpadat. Kdo by přece potřeboval detektiva, který se ani za dřevěný uhlí nehodí? Dívat se můžete, ale nemusíte. K čemu ti vlastně je to, co máš v tašce? Žij jako normální člověk, ne jako zloděj. Kdo je vlastně normální člověk? Jsi ztracený. Jsi ztracená. Kudy? Kudy? To ohlížení ti nepomůže. Pořád ti budu v patách. Vám to ujelo.